sportovní a zvláště pak fotbalové příznivce dnes je na programu 11. kolo první A třídy mužů mezi SK Plastenu Šluknov a FK Rumburg. Naši chlapci figurují z 16 body na 5. místě tabulky, hosté na místě 13. z body 8. Ale ti mají ještě zápas dobrů. Sestavám. Nejdříve hosté. Z 21. v brance Hadar Tomáš. Dvojku má Tréger Michal, trojku Pokorný Lukáš, pětku Bače Václav, sedmičku Burda Lukáš, osmičku Hofman Zdeněk, devítku Demetr Michal, jedenáctku Chlebe Jakub kapitán, z 12. Tranda Lihuang, z 15. Pilko Pavel, z 18. Kovár Krištof. Na střídání jsou pak připraveni se 4. Eliáš Josef, se 6. Farkaš Jan, s 10. Černý David, ze 13. Iráček Matěj, z 26. Krajčovič Marek. Vedoucím je pan Dom Jan, trenérem Rákosník Josef, prvním asistentem Dvořák David, druhým asistentem Poznar Pavel a zdravotníkem Šot Radek. Domácí s jedničkou v brance Janda Petr, s 12. Schneider Ondřej, trojkou Lukáš Robert, pětkou Knížek Tomáš, se 4. Kirchner Zdeněk, s 2. Zabilka Daniel, se 6. Čurgal Jakub, s 10. Čurgal Ladislav, s 9. Švec Jakub, s 8. Mládek Jiří a se 7. Kapitán mužstva Nikola Emil. Na střídání jsou potom připraveni z 11. Svoboda Pavel, ze 14. Hostrovský Martin, ze 13. Zajíček Jiří, s 15. Vivi Radek. Hlavní pořadatel je pan Adámek Miroslav, vedoucím Hrobár Jaroslav, trenérem Gal Aleš, prvním asistentem Burgali Ladislav, masérem Vaněk Michal. Tak přejeme našim chlapcům, ať se jim daří. A šlo krov do toho, Efandine, nebo začátku, pojďme.
Thank you.
Kamaráti, to máš nikoli. Jsem cestil, jak ten debil. Thank you.
těch malých bátek. No, a nedej Bůh, když to přepřeme. Jak říkal Zinda. Ale to měl lepačku. Ne, to má dělat. Ale co ti tak to má dělat? Porází hlušky. To jo. A pojďme, pojďme to zhrubit. Hoši, bojová, hoši, bojová, hoši, bojová, pojďme. Ale já jsem se první
dejte do ty stínačky, jo? Jo, to půjde do stínačky, já mám pítry, že to jsem tři. Nejste doma! Tam máš se na volike, tady jste doma. Co jim to máte? To rozbijete, tak to zaplatíte.
já ti říkám, že thank you.
utkání dostává domácí hráč číslem 3 Lukáš Robert. Čukno!
zápasy u vás. Tak plácáme ty vole jak malí děti. Tak si to vedem, tak si jde malý škytý na to centy, vole. Tak skáníme to. Ale jenom se to tak dělej, pojď, vole, nechci tam to, vole, nechci. Tak skončil nám první poločas, velmi prestižní utkání mezi SK Šluknov a Vyberovým. Ty bláho! Ty holej, vole! Holej, vej!